to, že teďko dělají spoury lidi, kteří jsou nejvíc frustrovaní, což jsou právě ti takzvaně bílí heterosexuální muži, kteří jsou v uvozovkách Británie vždycky jako první na odstřel poslední dobou v sociálním systému a sociálním jakoby žebříčku. Chápete, jako to jsou lidi, kteří dřív byli ty kolonizátoři, ti, kteří měli vážnost ve společnosti a oni jsou teď strčený úplně dolů. Jako můžeme řešit, jako, jak moc byla správně, že byli až moc přeceňovaní, ale oni jsou teď ne trochu, že jim je sražený hřebík, ale oni jsou strčený úplně dolů. Jasně, že jsou frustrovaní. A tohle, že by někdo řešil, že je tam něco problém nějaký, že trošku změníme tu agendu Vogue, že jim nebudeme říkat, že pomalu nemají žít, že jsou hrozný jako mača, že se chovají jako, že chlapi se chovají jako chlapi, což je jako podivuhodný, že chlapi se mají přece chovat jako ženy nebo 56. pohlaví, že přitom zrovna jako v Anglii Angličani jsou velmi jako anglický chlapi. Už když jsem přišla, tak mi přišli, že jsou vlastně jakoby až velmi jako ty anglický gentleman opravdu funguje. Takže ještě víc deprimovat tyhle jako tuhle cílovou skupinu nebo určitou sociální skupinu bílí heterosexuální chlapy v Británii, aby byli ještě víc nějaký, už neví, jaký už mají být, tak se na to prostě vyflákli a jsou z nich chuligáni. A díví se tomu někdo, já se tomu nedivím.